Kteří hráči stáli nejvíce peněz v historii fotbalu, to si ukážeme v dnešním videu. Představíme si 10 nejdražších přestupů a zároveň si zhodnotíme, zda se daná investice vyplatila a klub se při nákupu daného hráče rozhodl správně. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné tradičně TV. Jo a mimochodem video jsme náš nový fotbalový merch, takže pokud nás chceš podpořit, odkaz na nákup trika máš v popisku tohohle videa. Nejdražší přestup v historii fotbalu asi nikoho nešokuje. Jedná se o Neymara z Barcelony do Paříže za 222 milionů euro. Vyplacena výkupní klauzule, takže Barcelona přestup nemohla zastavit a neměla žádný pravomoci, jak Neymara udržet v Barceloně. Jedině, že by on sám chtěl zůstat a odmítl Paříž, což se ale nestalo. Jak se ale tenhle přestup vyplatil Paříži? Do klubu přišel před sezónou 2017-18, ale během dvou a půl sezon odehrál pouze 63 zápasů. To je extrémně málo na hráči jeho kvalit. V první sezóně odehrál v Ligue 1 pouze 20 zápasů, o rok později dokonce jenom 17, ale to nastoupilo zatím do pěti zápasů v Ligue 1, na čemž má samozřejmě obrovský podíl zranění, který Neymara v posledních letech provází. Samozřejmě, když už hrál, byl fantastický, v 63 utkáních střelil 55 gólů a na dalších 29 přihrál. To jsou absolutně fantastická čísla, kterým téměř nikdo na světě nemůže konkurovat. Podobných čísel dosouhují jen fotbalisti, kteří bojí o zlatý míč a levandovsky. Teď je otázka, jak jeho angaž má hodnotit. I pro mě osobně je to hodně složitý, protože na jednu stranu má fantastická čísla, ale na druhou stranu velkou část angažmá byl zraněný, takže Paříži nemohl pomoct v těch klíčových duelech. Nedá se tedy říct, že by byl vyloženě propadák, jak ho někteří označují, ale na druhou stranu to není ani nejlepší investice vzhledem k tomu, kolik času strávil na morce a jaké problémy dělá s odchodem z klubu. Tenhle přestup teda hodnotím neutrálně. Druhý nejdražší přestup je podle transfermarketu Coutinho. Podle většiny serverů je to Mbappé, ale řídíme se podle transfermarketu podle kterého byl prostě Coutinho dražší, za 145 milionů euro teď přestoupil z Liverpoolu do Barcelony. Pokud jsem se ovšem u Neymara nemohl rozhodnout, tak v případě Kutína je to jednoznačný a jeho přestup skončil naprostým failem. Během necelých dvou sezón nastoupil k 76 utkáním, ve kterých střelil 21 gólů a 11 asistencí. Což na první pohled není úplně špatná bilance, zvláštna záložníka, jenže pokud se na to podíváme detailněji, tak zjistíme, že se mu podařil především úvod jeho angažmá. V druhé sezóně v Lali se během 34 utkání střelecky prosadil pouze 4x a pouze u dvou branek asistoval. Samozřejmě čísla nejsou všechno, ale u ofenzivních hráčů, zvlášť za takový peníze, očekáváte i nějaký střelecký přínos a že dokážou udělat rozdíl individuální kvalitou. Na druhou stranu je potřeba říct, že Valverde zabíjel Kutýňa na křídle, takže nehrál na svém postu, což doteď nechápu a mimochodem to stejný dělá právě s Griezmannem. Přesto jsem ale od Kutyně očekával lepší výkony minimálně v mezihře, když už teda neměl ten golový přínos. Toho jsme se ale nedočkali a Kutíno odešel hostovat do Bayernu Mnichov. Třetí už je konečně Mbappé, podle Transfermarketu stál 135 milionů euro, podle jiných zdrojů jsem se dočetl, že stálo dokonce 180, ale budeme věřit Transfermarketu, který je asi nejlíp hodnocený i ze všech serverů, co se týče přestupů a různých statistik, a Mbappe je tedy třetí. Každopádně zde není o čem debatovat. Absolutně vynikající přestup. Za 2,5 roku v Paříži odehrál 98 zápasů, ve kterých střel 69 gólů a na dalších 36 přihrál. No a to nesmíme zapomínat, že mu je stále pouhý 20 let. To zní absolutně neuvěřitelně. Mít v jeho věku podobný čísla je naprosto neskutečný a peníze, které za ní Paříž zaplatila, se stopacně zpeněžili, navíc ho v budoucnu prodejí za dvojnásobek, možná i více. Mbappé má zkrátka potenciál být jednou nejlepší na světě. Čtvrtý je další mladíček, tentokrát Felix, který vyměnil Benfiku za Atletico Madrid. Výkupní klauzule byla nastavena na 126 milionů euro, naprosto extrémní číslo a od začátku tohle přestupu jsem trochu skeptický. Je to bez sporu talentovaný fotbalista, který jednou může patřit ke světové špičce, ale aby z něj byl čtvrtý nejdražší hráč na světě, to je z mého pohledu trochu přestřelený. Na druhou stranu mu je také pouze 20 let a dřímá v něm obrovský potenciál, takže je tady velká šance, že se nakonec peněží za více, když do atletika vůbec přišel. Každopádně ani z pohledu kariéry Felixe nejsem přesvědčený, že si vybral správný klub. Přece jenom Atletico Madrid pod Simeonem je známé svým defenzivním stylem a že by právě tenhle klub měl být ideální pro jeho rozvoj, o tom nejsem úplně přesvědčený a spíše bych mu doporučil klub, který bude vyznávat ofenzivnější herní styl. U tohoto přestupu jsem tedy znovu neutrální, respektive z krátkodobího hlediska ho hodnotím spíš negativně, ale z dlouhodobého pohledu to nakonec může být výborný kauf. O milion levnější byl pátý Ousmane Dembele. Další náhrada za Neymara, kterou můžeme označit za nepovedenou. Z Dortmundu přišel za 125 milionů euro, ale většinu času strávil buď na Marotce, nebo nepřesvědčivými výkony a zbytečnými ztrátami míče. Celkem za Barcelonu odehrál 72 utkání, ve kterých střelil 19 branek a na dalších 17 přihrál. To je na ofenzivního hráče Barcelony naprostá tragédie a s něčím podobným nemá nárok na, na základní sestavu. Zatím je stále hráčem Barcelony, ale na takhle velký klub nemá dostatečně vyrovnaný výkony. Jeden zápas je za hvězdu, ale další čtyři úplně mimo. Na druhou stranu pořád je mu 22 let, takže konzistentnost výkonů může přijít s věkem. I šestý nejdražší hráč bude z Barcelony. V létě odešel z Atletika Madrid právě do katalánského velkoklubu a je to Antoine Griezmann, který stál 120 milionů euro. Stejně jako jeho dva předchůdci, ale zatím neuspěl. Na druhou stranu je potřeba říct, že v klubu zatím je pouze půl roku, takže má dostatek času, ale pokud ho Valverde bude dávat na levý křídlo, kde totálně zabíjí jeho potenciál, tak může mít klidně dalších 10 let, ale z levého křídla díru do světa neudělá. Ani třetí náhrada za Neymara tedy nebyla úspěšná, i když u Griezmana jeho spaní na levý křídlo chápu asi ze všech nejmíň. Já věřím, že Griezmann může být vynikající hráč, ale musí nastupovat v útoku. Tímhle stylem z levé strany je to prostě absolutní tragédie a nedávám žádnou šanci tomu, že by se měl na levé straně rozehrát k nějakým kvalitnějším výkonům. Na sedmém místě je sám velký Cristiano Ronaldo, který před minulou sezónou vyměnil Real Madrid za Juventus který za ní zaplatil 117 milionů euro. Cíl jeho přestupu do Juventusu byl jednoznačný – vyhrát Ligu mistrů. Doslova přišel vyhrát nejdůležitější klubovou trofej, což se mu v první sezóně nepodařilo a teď je otázka, zda se mu to s Juventusem vůbec podaří. Současný káder totiž nepovažuji za nejkvalitnější a v sestavě Juventusu vidím hned několik problémů, díky kterým pro ně může být velice složitý Champions League vyhrát. Ani statisticky Ronaldo nezáří, ale když ho cpou na levé křídlo, kde už několik let nemá co dělat, tak je to těžký a hrát zrovna Ronaldo mimo jeho ideální post, to je přesně ten důvod, proč Sarriho nemůžu uznávat jako top trenéra. Osmé místo a kde je ta doba, kdy byl Paul Pogba nejdražší přestup historie za 105 milionů euro. Od té doby už ho překonalo několik fotbalistů a dnes je v našem žebříčku dokonce až na osmém místě. Případ Pogby je také dost kontroverzní, protože je často kritizovaný za své výkony, ale z mého pohledu je to jeden z mála hráčů v Manchester United, kteří jsou opravdu top a přestože věřím, že stále může hrát lépe, tak jeho přestup hodnotím relativně pozitivně. Navíc pokud by odešel, určitě by to bylo za větší sumu, než kterou United zaplatili při jeho příchodu takže tady se prakticky nedá co ztratit, a teď se řeší, že by měl naopak dostat novou smlouvu a zůstat v United deal, takže uvidíme, jak to nakonec celý dopadne. Devátý je jeden ze starších přestupů. Bail do Realu Madrid přestoupil už v roce 2013, když do Tottenhamu putovalo 101 milionů euro. Gerec se však v Realu nikdy neprosadil, tak jak se na začátku minimálně očekávalo. Sice nastupoval pravidelně, ale nikdy se nestal hlavní hvězdou a zvlášť v posledních letech šel výkonnostně dolů. Jasně, ono na druhou stranu vyhrál Ligu mistrů, vyhrál La Ligu, vyhrál prostě spoustu trofejí, Ligu mistrů vyhrál několikrát. Ale není to ta hlavní hvězda, jak to všichni očekávali. Jasně, on dal gola ve finále Ligy mistrů, vlastně dva. A několikrát ukázal skvělý výkon v důležitém zápase, ale dlouhodobě tu formu prostě neměl a ty výkony nedokázal podávat na takový úrovni, jak se očekávalo. Měl to být prostě druhý Ronaldo a to nebyl ani ze třetiny. A to jsem na něj ještě hodně hodný. Teď má Real vůbec problém ho prodat. Jo, prostě v létě chtěli Bejla nikam střelit, tím, že s jeho platem je prakticky neprodejný. Takže taková patová situace. I desátý bude hráč Realu Madrid. Tentokrát se ale jedná o čerstvý přestup z tohoto léta. Eden Hazard vyměnil Chelsea za Real Madrid za 100 milionů euro. Zatím se Edenovi příliš nedaří a střelecky se prosadil pouze jednou a je pouze stínem hráče, kterého jsme znali v Chelsea, ale já mu věřím, že se nakonec střelecky prosadí, protože má takový individuální kvality, jako má naprostý minimum fotbalistů. A jasně, na jednu stranu Bejla jsem kritizoval, u Hazarda jsem mírnější, ale taky je rozdíl, že Baila je v Reálu 6 let a Hazard půl roku. Takže já si myslím, že on dost doplácí i na to, jaká je momentální situace v Reálu, zkrátka není to ideální, ale věřím tomu, že z dlouhodobého pohledu má Hazard určitě potenciál být tím tahounem a být klidně tou hlavní hvězdou Realu Madrid. Jaký přestup byl podle vás nejlepší a nejhorší? Dejte mi to vědět do komentářů, klidně se tam rozepište, proč třeba tenhle konkrétní přestup se vám líbil a tenhle naopak ne. A tohle bylo 10 nejdražších přestupů v historii fotbalu. Pro dnešek už je to všechno, vy nezapomeňte na merch a mějte se přesně tak, jak chcete. Zatím ahoj ahoj. No.